O tom, že Mikuláš se svými pomocníky nenavštěvuje jen děti, jsme se přesvědčili v Dolním Benešově. Svatý muž zde každoročně navštěvuje zaměstnance firmy Armatury Group. Krásně to vypadá, krásně, můžeme obdarovat všechny tady naše zaměstnance. Někteří sice zlobili, ale my jsme tady o to, aby jsme jim odpouštěli. Navazujeme na tradici, kterou už máme léta, a chceme si trošičku odlehčit takový ten vánoční zhon a vánoční běs, který každého potkává. Podle slov Mikuláše si zaměstnanci na dílku zaslouží a on s čerty i andělem se rádi vracejí. Dokonce mám tady sestřičku čerta, takže to čertici. Protože člověk nikdy neví, já musím být opatrný. My svítení Mikuláši musíme být takový trošku opatrní, aby nám trošku nezvlčili ti zaměstnanci. Takže z toho důvodu preventivně ty čerty jsem sebou vzal. Zaměstnanci nezlobili, ti jsou úplně úžasní a proto si zaslouží obrovskou tašku s kaprem a mikulášskou nadílku. Připravili jsme jim takové vánoční balíčky v duchu Vánoc, je tam teda vánočka, je tam kalendář, mají živého kapra a ještě tam máme něco na vánoční stůl, takovou malou láhev. Že si práce svých zaměstnanců váží, dává vedení firmy najevo nejen touto akcí, ale i bohatou nadílkou. Víte, my jsme lokální společnost, my jsme místní společnost, působící celosvětově, ale chceme dát lidem najevo, že si jich práci vážíme a že si vážíme toho, že jsou součástí naší společnosti. Ale jinak byli hodní celý rok. Tak já bych chtěl samozřejmě nejdříve poděkovat za celý ten rok, protože on se blíží ke konci, ale ještě jsou před náma nějaké 3 týdny tvrdé práce, takže za to jim patří velký dík a dneska si to chceme tak trošičku připomenout celý ten rok. A do nového roku to, co pokaždé, hodně zdraví, hodně radosti a to nejen pracovní, ale i osobní. Z Dolního Benešova Lenka Racko.